A my se teďka pořádně zaměříme na to, jak dělat plán šachové partie. Mimochodem je to důležitá věc z jednoho takového, řekl bych, důležitého důvodu. Těch důvodů je více, jistě, jo. Ale ten zásadní je, že každá svoje pozice, každá, jakou postavíte, má nějakou svoji charakteristiku a je třeba tam zvolit dobrý plán.